Dobrý den, krásný dobrý večer, vážení drazí diváci, gugeři, gugerčata, negugeři, youtubeři, ne, jak se říká lidem, kteří sledují YouTube? Sledovači YouTube? Krásný dobrý večer, sledující? Sledovačům nejsou to diváci náhodou? A ty už jsem zdravil. Je tak, že to dal. A dobře, nevadí, prostě zdravíme všechny, kteří tady jsou, zdravíme tvého Google asistenta, zdravíme všechny ostatní diváky, kteří tady jsou, kteří tu nejsou, kteří přijdou a i ty, kteří přijdou až po delší době. Eliško, máš krásný hrníček. Za ten bych zabíjel. Já vím. Mám dva. Je, fakt jo. Jeden ti pošlu do Chomotova. Teď jsem se chtěl zeptat, jestli se nechceš podělit. Zdravíme taky Vojtu. Ahoj Vojto. Tvůj Google Assistant hned poznamenává, že správný výraz pro sledující sledovače YouTube jsou watcheri. Watcher, to je takový divný. To je český jak prase, co? A taky můžeme ale pozdravit naše odběrateli, followery. Ano, to je taky dobrý, protože bez nich by náš kanál nebyl tak zajímavý. Tak. Počkej, těm se říká sledi. Sledi. A když jsi zmínil odběratele, já bych tu chtěl jenom vyzvihnout, že dnešní díl je nejenom unikátní, to za chvilku dny určitě řekneš, nejenom unikátní jako tím, že je 20. a tak dále, ale že jsme včera... Neunikátní. Ano, ano, ale tenhle včera jsme překročili limit 2600 odběratelů. Wow. Paráda. To máme? Ano. No. Wow, hustý. To koukáš, to bolelo. No dobře, není to ještě 100 000, jako mývají někteří lepší, ale pomalu ty nuly se tam sčítají. Přesně, uděláme si svůj button. YouTube. Tak, jo, vyrobíme ho ze dřeva, aby se řekla. Jo. Nicméně dneska a tady stejně jako kdykoliv jindy nejsme sami. A máme tady taky našeho hosta. Co kdybychom ho takhle v rychlostce představili, co? Čekám na svolení. No, můžeš. Jo, já jsem zvědávala obočí, to jako ano. OK. A dnešním hostem je Michal. Hey. Ahoj, Michale. Tak. Ahoj, Michale. Já než se pustíme do témat a než necháme Michala se úplně představit, tak já bych vám, drazí diváci, rád pustil tady takovou drobnou ukázku. Ano, prosím. Jednoho videa. Videa, které se jmenuje GookTV 01x01, respektive sezóna 1, první díl. A když se podíváte do toho titulku, tak vidíte, kdo je tím hostem. Pojďme se podívat na takový začátek. Zaspomínat před 10 lety. Jako včera. Já malinko přidám zvuk. A budeme si tady povídat o spoustě zajímavých věcí. Michal Schreier, abych ho představila jednou jedinou větou, tak jsem... Tak a představení necháme už na Michala zase. A to byla jenom taková rychlá vsupka. Michale. Co pak ty jsi za? Hele, já ještě jenom řeknu, že je to vtipný, protože teďka, já se zeptám Michala, čo Michale, kdo seš, čím žiješ a tak, ale že se v tom prvním díle ho ptala Eliška Hutníková a další Eliška se tě ptá v tom o 10 let později, tak čau Michale. Další unikum tohoto dílu. jo, další. Já tu brečím. Takovej unikátní. Já si dám dočetu, že Vojta má bludišťáka. On si všiml už teď, že mám to stejné tričko jako před 10 lety. Jo. Pravda je, že já srabácky jsem jich měl vyrobených víc, asi 5, jsem používal na konferencích a jedno jsem objevil před týdnem ve skříni úplně dole, ještě v igelitu, tak jsem ho vybalil a říkal jsem si, není lepší příležitost, než ho použít. Sakra. A já myslela, že to bylo vyprané v prvolu, že pořád tak září, jako po těch 10 letech. Tak to mám poprvé v životě na sebe, tady tenhle kus, tohle instanci toho trička. Paráda. No a to je tak asi k mému představení dost, ne? Jakože to je ten, co nosí stejné trička. Nosíš 10 let stejný tričko. Počkej, ale tak potřebujeme vědět trošku, čím žiješ, hele. Povídej, co seš, kdo seš. Diváci tě nemusí třeba znát, anebo si třeba budou pouštět ten díl až teďka, ten před 10 lety. A hlavně před 10 lety jsi byl úplně někdo jiný, než jsi teďka. Tam asi zůstal stejný, třeba trička, že jo?
Zatímco před 10 lety jsem byl spíš programátor a dělali jsme IT firmu InMind a dělali jsme aplikace pro Android telefony, což proto mám tady Androidí tričko. Tak teďka jsem opravdu někdo jiný, teďka mám iPhone tady na stole. A už až tak neprogramuju, už jenom potají, občas napíšu nějaký JavaScript, nebo na skriptu něco v Google Apps skriptech, nebo jak se to už přejmenovalo, nevím, mezi tím. A to moje teďka největší téma je štěstí v práci, happiness at work. A jak to dělat, aby lidem bylo v práci dobře. A snažíme se v tom pomáhat firmám a organizujeme tu velkou konferenci, která bude zrovna za týden. Takže, takže jsem nebyl tak snadno dosažitelný, Eliško, že dneska? No, dostala jsem pár minut tvého času, a takže jsem poctěná. Omlouvám, ale a navíc si máme teďka na celý večer, což je skvělý ještě. Každopádně, takže ty vlastně jsi se od programátora dostal k happiness manažerovi a happiness at work konferenci. Jak se takový posun člověka jakoby odehraje? To je překvapivý příběh. Já jsem původně, nebo původně, já jsem studoval na matfizu, že jo, softwarového inženýrství, takže jsem programátor tělem i duší. Jsem vždycky na matfizu říkal, že matfizákem se člověk rodí, ne stává. Takže já jsem se narodil jako matfizák a zůstalo mi to během celé vysoké školy. A potom jsme založili Mike, kde jsme programovali. A pak nám začali přijívat do té firmy lidi, jak jsme rostli. A my jsme si všimli, že ti lidi jsou taky důležití v té firmě. Což nás překvapilo. Myslím si, jako, že důležitější je hezky napsaný kód, že jo? Který bude krásně se kompilovat a bude optimalizovaný. A ono se ukázalo, že ti lidi jsou možná ještě důležitější než ten kód, který píšem, protože technologie se docela rychle měnily. Ostatně naše firma začínala ještě předtím, než byly Androidy a iPhony. Pak jsme byli první, kdo tady ty aplikace pro chytré telefony dělal a přednášeli jsme o tom, k tomu se ještě můžeme povídat. A tam byla nějaká konexe s Googlem právě a tady. Ale vlastně to začalo i nad tím, že jsme programovali pro Google Maps APIs a celé hezké věci, to se taky rád povím. No a pak, když jsme začali pozorovat to, že tam jsou ti lidi v té firmě, že jsou taky důležití, tak jsme začali přemýšlet, jak to udělat, aby tam ty lidi bavilo. Zjistili jsme, že je to baví, když to baví nás. A v té chvíli jsem si řekl, že si teda na sebe vezmu tu roli, kterou jsem pojmenoval s inspirací od kamaráda z Dánska, Chief Happiness Officer. Od té doby si všude píšu, že jsem byl první Chief Happiness Officer v Čechách hrdě a často mi tak představuju na konferencích. A začal jsem zkoumat, jak to udělat, aby nás a všechny kolem to tam bavilo, no, v té naší práci. Já jsem vždycky říkal, že to začalo ještě tak, ta role, že jsme byli tři zakladatelé, jeden byl CEO, druhý byl CFO a na mě už nic lepšího nezbylo, než že jsem si musel vymyslet svůj vlastní, tak jsem si myslel tohle. CHO. A ty jsi zmínil k konferenci Happiness at Work a říkal jsi za týden, že bude? Tak Vlastně zkus ještě 8 dní, takže je to v pohodě. 8. Zkus nám o té Tak to máš konferenci spoustu času, prosím tě. Spoustu. povědět něco blíž, nějak nalákat případně diváky, aby se tam přišli podívat. Bude to hustý. Je to šestý ročník, která loni měla asi 500 lidí. Máme tam vždycky speakery různě ze světa. Snažíme se tam mít nějaké lidi, kteří zastupují vědecký pohled na věc. I docela významné věci. Jestli se občas díváte na svět psychologie a pozitivní psychologie, tak třeba jsme tam měli před 2 rokama Soňu Lubomírsky nebo Emiliano Simon Thomas. Letos to nebude v kongresáku jako v minulých letech. Letos to bude ve virtuálním světě, který už Jirka chystá a který bude ňo, ňo, ňo. Aha, tak Jirka se možná za chvilku odpojí a půjde chystat svět. Ne, už jsme se dneska dohodli, hele. Ze mě už to spadlo. A konference právě o tom, její hlavní smysl je inspirovat k tomu, že opravdu se dá dělat firma, ve které budou vyváženy ty dvě strany, kde na jedné straně se dělá něco smysluplného, co lidi ví, proč dělají a jak to můžou přispět, a na druhé straně tam je lidem dobře a můžou se budovat nějaké vztahy a cítit se tak psychologické bezpečí, jak tomu říkají třeba zrovna ve velkém výzkumu od Google. A ukazujeme, že je hodně firm i u nás v Čechách i ve světě, od kterých je radno se poučit. A zrovna letos třeba na tohle téma tam budeme jako speakera Jasona Frieda z Basecampu. Možná někteří znají, je to CEO a zakladatel Basecampu. Takže je docela dobrý týpek a oni mají hustou kulturu a přestože fungují 20 let remotně, tak se jim to daří nějak dát dohromady. A bude tam povídat letos Tomáš Šebek, Janka Chudlíková a hromadu dalších lidí od nás i zahraničí. Paráda. Takže na happinessatwork.cz/konference najdete všechno podrobněji. To bychom tam mohli dropnout někam do chatu, co? Určitě, Kdo? už jdu na Jenny? to. Happiness. Se mi líbí, já tady vždycky jenom rozkazuju a dávám příkazy, aby někdo něco někam postnul. Hlasuje ovládání. Jak si říkal tu adresu? Happiness at work.
.cz. Ale můžu mít ještě doplňující dotaz k tomu, k té konferenci, kluci, můžu, jo? Nebo jim Jirka sežere? Ještě mě nesežere? Hele, ty jsi totiž zmiňoval, že já mu tady teďka zavařím, že Jirka bude připravovat nějaký svět, tak jestli by si nám třeba vysvětlil, co to znamená, že Jirka bude připravovat nějaký svět pro tu konferenci, prosím tě, když to tady nebude v tom kongresáku, co to je jako? To je něco daleko lepšího než kongresák, že Jirko? Je to tady daleko, ale společně vlastně my všichni čtyři jsme se potkali to na MDF Campu, který už v podobném světě se dohrával. A kromě tady té konference, tak my jsme před 10 lety právě ještě v té IT firmě FinMyTu začali organizovat MDF Camp pro mobilní vývojáře konferenci, která je ještě větší, tam chodí 800 lidí opravdu z celého světa. A letos bohužel, to mělo být v květnu, ale úplně v březen nám ukázal, že to asi není dobrý nápad dělat v květnu. Protože přišel covid, začaly lockdowny a začaly se konference rušit, přesouvat. My jsme si říkali, jako, že přece nejsme srabi, abychom to rušili, takže to nějak uděláme a začali jsme hledat, jak to udělat, na jaké platformě se dá udělat hezká onlineová konference. Přišlo nám, jako, že není dost to dělat jenom na YouTube nebo pouštět jenom video streamy, že konference je přece jenom i o tom potkávání těch lidí mezi sebou a nějakém zážitku, který se tam uděje. A tak se kluci hecli, Jirka namodeloval svět, David z týmu začal programovat spolu s Jabou a vznikl napřed jakože 3D virtuální svět pro MDF Camp, ze kterého se teďka stává startup a možná už to brzo bude i zapsané SROčko, takže už to bude opravdu firma, která se jmenuje Confirmatic a ta právě tady tyhle virtuální světy pro podobné eventy poskytuje a my ho využijeme na tom našem. Ale už tam bylo řada dalších eventů i interních ve firmách a chystají se tam vánoční večírky a konference a je to hustý, to je zase confirmatic.com. A tam jsme, je to startupík, ve kterém nás je 7 zakladatelů, což je taky unikum. My s Jirkou jsme 2 z nich a je nás na 5 dalších. Bude to velká věc jako pro ten nový normál, ve kterém už nebude tak rozumné cestovat po světě kvůli konferencím, anebo to nebude aspoň jediné možné. Takže s tím si hrajeme. Nový Matrix pro konference. Přesně tak. Dobrá, já teda děkuji Elišce za to, že připomněla tento fakt. Velmi děkuji. Abych se zeptal tebe, Šraky, na takovou věc, kterou si vzpomínám, že jsme se někdy bavili jednou kdysi o tom, že ty si vlastně procestoval, by se dalo říct, svět a to s rodinou celou. Je to tak? Jo, jeli jsme kolem světa, ale neprocestovali jsme teda všechny země světa, to jsme ani neměli takovou ambici. Ale můžu to možná navázat k tomu, co jsem říkal. Programovali jsme aplikace pro chytré telefony, docela nám to rostlo a tak za nám přijel Avaz, že by nás jako koupil a tam byl nějaký příběh, kde se můžeme ponořit, když bude čas. A tady jsme začali s Avastu, kde jsem byl asi 2 roky právě v pozici happiness officera. A pak jsem si říkal, že možná čas trošku zapojit na tady tohle, ten svět, do kterého jsem vskočil, takhle jako znerenání, ten svět jako toho, jak dělat firmy, ve kterých je jeden fajn. Je trošku s odstupem a zároveň se mi zdálo, že teď je ta možnost zrovna, že ještě děti nechodili do školy, do povinné školní docházky a pár dalších věcí tam sešlo, které nám naznačovaly, že možná teď je ta chvíle. A pokud teďka dáme tu cestu, o které jsme se párkrát bavili s Ivou, se ženou, takže možná to budeme litovat. Tak jsme zabalili kufry a vyrazili jsme a asi 13 měsíců jsme cestovali. Měli jsme se teda rozdělili na 2 fáze, napřed jsme cestovali autem po Evropě a potom letadlem jsme letěli na východ, dokud jsme se nevrátili ze západu. A bylo to s dětma, naše mladší Sabinka měla rok, když jsme odjížděli a měla 2 roky, když jsme přijížděli. Vždycky říkám, to nám přišlo strašně vtipné, že když jsme se vrátili, tak ona vlastně polovinu života která byla na cestách, že vlastně víc pro ní bylo přirozené cestovat už v té době, protože už si nepamatovala to, co je to tu definici toho doma, než být doma. Ale právě s těma malýma dětma, my se všichni ptají, jako, že jsme odváží, že jsme do toho šli a kde si, co si. Ale pravda je taková, že ty děti právě takhle malé, že jsou úplně nejflexibilnější a nejpřizpůsobilnější tomu, že se věci mění a berou to tak, jak to prostě je teď a tady. A hlavně, že jsme spolu a vždycky jsme byli v nějakém Airbnbčku, tak najednou to bylo doma, i když jenom na 2 týdny a tak jsme se posunuli dál. Takže jsme se podívali z Arabských Emirátů přes Austrálii, Nový Zéland. Zastavili jsme se na Fidži ve francouzské Polynésii, na Havaji v Kanadě ve státech. Na Fušál. Tak to musí dát docela zabrat takovýhle výlet. Tak dávat to zabrat po všech možných stránkách. Ale na druhou stranu jako pořád se něco děje. No? Jakože když je člověk
často se mění ty místa. My jsme snažili teda vždycky být díl na jednom místě a pak jsme třeba týden jakože na přesunech, nějaký road trip týden a pak zase třeba 2 týdny na jednom místě. Mm-hmm. Ale jako bylo toho hodně zážitku a mimochodem to dávám jako můj oblíbený příklad, když dělám tady ty přednášky z toho světa pozitivní psychologie, tak jeden z takových zkreslení mysli nebo jako takových diskrepancí našeho mozku je něco, čemu se říká hedonická adaptace. No to je možná přirozenost, ale je to to, že si jako lidi jsme strašně schopni zvyknout i na to negativní, i na to pozitivní, co se nám děje. A vždycky říkám příběh, jak já jsem to pak zpětně pozoroval, tady tu hedonickou adaptaci při té naší cestě, jak jsme přišli na Havaj, byla ta dokonalá pláž, ty hory jako zelené, si přijdeš na tu pláž, říkáš si tu jo, boží pláž, už zase. Protože si na tu pláž přiletěl prostě z francouzské Polynézie, kam si přiletěl z Fidži, kam si přiletěl prostě z Nového Zélandu. A už jako prostě ty highs už nejsou tak vysoké, jako kdybych teďka v tom podzimním 4-stupňovém počasí z Prahy odletěl na tu Havaj, tak mi to ustřihl hlavu, ale takhle, jak se člověk postupně adaptuje, tak najednou už to není tak velká věc. Takže vždycky říkám od té doby doporučení, že necestujte v kuse kolem světa, ale vždycky spíš jako vyjíždějte na pár měsíců a pak se zase vraťte a srovnejte si zase ty referenční body k těm, které jsou tady doma. Jo, tohle je úplně skvělý point. Já si pamatuju, když Filip Hráček se pár let zpátky přestěhoval do Kalifornie, tak když přijel asi po 2 měsících, tak byl hrozně takový jako ještě plnej toho, že vlastně bydlí v Kalifornii takhle dlouho, i s celou rodinou se přestěhoval, a když přijel za rok, tak říkal, přesně tohle to zmiňoval. Dojedeš do práce, všude nějaký palmy, pořád svítí sluníčko, mě už to nebaví. No. Jo. Jsme tam mimochodem taky potkali na cestách, no. Se taky znám, on chodíval ten naším depkem jako speaker oblíbený. Jeden z těch. To víš, ono, když se z něčeho zajímavého stane rutina, přestane to být zajímavý, že jo? Je to tak, no. Nicméně, než se posuneme trošku dál v našich tématech, já se tady podívám do chatu. A tady třeba tvůj Google asistent vypichuje, že Michal si vybral to tričko správně před těma 10 lety. Někteří lidé bohužel sadili na Windows Phone tričko. Já jenom dodám, že takový lidi už ho dávno roztrhali. A jinak dál, když tu byla řeč o tom virtuálním světě, Vojta Biberle píše, že nějak ten Matrix přece musí vzniknout, když se chystá Matrix 4. Tak určitě. Taky náš největší klient, že? Tak. No a myslím si, že máme... Andáčko, sakra. Jirko, ty si určitě teď nic neříkal, takže přejdeme na aktuální téma. Jsme tu? Tak asi jsme. Tak, Eliško, ujmeš se aktuálního tématu? Jo, ujmu se. To byla teďka zmatená, když Jirka jako prej nic neměl, nebo tak. Jo, jo. Máš scénář a chceš jít podle něho, ale stejně nejdeš, protože proč? A nebo ti to hlavní velitel Denny totálně rozseká a nejede podle barviček tak, jak máme jet. A my pak nevíme, my jako plebs ten, co poslouchá, že jo. Hele, Michale, když jsi zmiňoval, vlastně jak to cestování, tak i vzhledem k aktuálnímu tématu, jak všichni už půl roku trčíme doma na home office. Jak se dělá happiness at work, když jsi na home office? No, je to možná komplikovanější, ale možná to jde. Stačí kytka? Je dobrá kytka? Kytka je dobrý začátek. No, tak já si to myslím, to je na tom přesně to, jak my se to snažíme stavět, že právě to téma happiness at work, štěstí v práci, tak se snažíme vyvracet takové ty mýty nebo pocity, že to je o tom právě mít ty barevné kanceláře, kde dostanu dobře najíst, že jo, kde máme ty beanbagy, do kterých se můžeme vyvalit. No tak v Google třeba je, ale ve skutečnosti to není ta podstata, proč je tam lidem dobře, že jo. Tam je něco jiného zatím a tohle jsou nějaké vnější znaky. A pak je vtipné, že se hodně firm snaží právě ty vnější znaky kopírovat. To je takový ten cargo cult. My jste o té přírodě slyšeli, jak někde v Amazonii prostě zhazovali z letadel nějakou humanitární pomoc nějakým indiánům a ti si zvykli na to, že vždycky, když tam byl ten ocelový pták, tak tam spadlo něco z nebe, jakože dobrého pro ně. A pak už najednou přestali lítat, protože už došlo ke změně nějaké politické situace ve státech.
přestali tak ten ocelý pták a oni mysleli, jako, že to je teda, že ho přivolají tím, že si ho postavili prostě ze dřeva na zemi, tam ty přistávací dráze, kam vždycky přistávali, a že jim z toho něco vypadne, jako, ale není to tak, jako, že když člověk popírá ty vnější znaky a nerozumí tomu, co se děje uvnitř, tak to bohužel nefunguje úplně přesně. Takhle zdlouhavě říkám, že vždycky o tom šestí práci říkáme, že to stojí na takových čtyřech pilířích, kde jedna věc je ten smysl a možnost dosahovat různých nebo smysluplných výsledků, které vidím, proč je dělám a jak souvisí s tím, co děláme u nás v té firmě třeba, když se mluví o práci. A druhé straně to jsou ty vztahy mezi lidma a nějaké to bezpečí, otevřenost a možnost říkat si otevřeně zpětnou vazbu. A na třetí a čtvrté straně to je potom nějaký osobní růst a nějaké návyky, které mi pomáhají jako se posunovat kupředu a učit se nové věci a úplně dole. A vždycky taková ta vrstva zdraví, která hold na tom spodku Maslowy pyramidy je, bez které by se těžko potom stavily ty hornější vrstvy. Takže tyhle čtyři věci, když se, a přesně, zrovna dneska jsme měli další běh takového webináře, který teďka hodně firm po nás chce, o tom právě štěstí v práci i v digitálním světě, kde to ale stejně opíráme úplně ty stejné principy, jako kdyby jsme to měli tesat prostě někam v jeskyních, tak to bude, zdá se, ze všech těch výzkumů, jakože ty principy, které máme v hlavě a ty hormony, které tam jsou a ty mechanismy jsou pořád stejné. Ale je potřeba na ně myslet právě, že? A to právě třeba v té době home officeu, tak bývá těžší pro některé lidi a firmy třeba to, že jsou třeba jenom ty meetingy, že jo, kde se lidi setkají, teďka jdou odpracovat si něco svoje, pak se asi rozejdou a jdou makat a úplně se zapomenou na to, že tam pomalu vymizejí ty lidské vazby mezi nima, protože se najednou lidi nepotkávají tamhle v kuchynce a nezajdou spolu prostě na kafe a na oběd a to postupně vyfejduje, tak to je třeba jedno z témat, na které potřeba nezapomínat. No, jakože občas se potkat klidně prostě u deskovek, že jo, večer, byť onlineových nebo v nějakém 3D virtuálním světě, třeba na konferenci s lidma, a nebo si dát ten oběd nebo snídaní společně, byť u počítače, bohužel teďka dočasně, tak to jsou takové střípky, na které potřebujeme se. No a pak samozřejmě to zdraví dole, že když člověk sedí u toho kompu furt a akorát si zdrbe záda a skřiví si oči nebo naopak. Tak. Prostě jenom. Pomůže k tomu, aby si měl tu happiness, to štěstí při té práci. Pomůže tomu třeba, i když máš, já nevím, k práci dobrý stroj, dobrý počítač? Já myslím, že jo. Tak za mě to patří přesně do té oblasti jako dosahování výsledku. Že jo? Když je takové to depresivní, takže chceš udělat nějakou práci, ale brání ti v tom tedy ty vnější podmínky, tak jako to byl. To je asi možná pravda jedna z první věcí, které je snadné odbourat a na které se dá zaměřit. Blbě, že to tam nekončí, že ti to možná, abych to řekl správně, no prostě ti to k tomu štěstí v práci možná nepomůže, ale může ti to v něm zabránit. Nebo když máš dokonalý počítač, ale děláš ve firmě, která programuje rozmístění nášlapných min prostě v Africe, kde to pak jdou šlapat děti při občanské válce, tak to prostě ti nepomůže ani ten nejvýkonnější počítač na světě, ale budeš to mít spíš těžké. To dá rozum, ale ptám se na to právě kvůli tomu, že Apple včera představoval svoje nové procesory a nové noťasy a podle mě to bylo docela zajímavé a myslím si, že nový Macy by mohly rozhodně spoustě lidem dopřát hodně štěstí k té práci. Jo. Přišla kamarádka a viděla si včera keynote, my už jsme to objednali. Říkám, aha, dobrý. OK. Michale, sledoval jsi ten event, nebo víš, co se tam odehrálo? Jenom na Twitteru. Bohužel teďka v předkonferenčním období nesleduju nic jiného, než co na mě přiletí, co mi někdo řekne, nebo co stihnu v 5 minutách v místnosti, kam chodí i králové po svých, kde si sednu a otevřu Twitter. Takže vím, že odezáměl M1, viděl jsem nějaké čísla, že jako xkrát výkon a xkrát baterka. Tak. A já smutně tady s tím relativně novým MacBookem Airem jako můžu akorát závidět, protože nemám důvod upgradeovat, ale... Eliško, Jirko, co vy? Hele, jako já, když jsem si koukala na ty parametry a když jsem tak začala poslouchat ostatní, tak budu citovat právě kamarádku, která řekla, že to už není jenom o novém Macu, ale je to o úplně nový technologii. A jako... No, jako zaplesalo mi srdíčko a dokonce mi zaplesalo, i když jsem se podívala na cenovku, že jsem čekala, že to bude jako brutální darda a vlastně je to celkem dostupný. Pokud si tam teda nenakonfiguruješ, jako že chceš dvě
giga procesor na pročku, to pak jako trošku by se člověk zapotil, ale jinak je to docela dostupný a fakt se mi to líbí. A fakt se mi to líbí, no. Asi tak. Případně pro diváky, kteří nevědí, o co jdou, tak já jenom podotknu, že vlastně Apple představil v první řadě nový procesory M1, což jsou vlastně první počítačové procesory. Oni vycházeli vlastně z architektury A14, který používají tyko v nejnovějších iPhonech. A mám takový dojem, že snad i v iPadech nových. A to bych kecal možná, nevím. A nicméně tady prostě oni vzali ten procesor a celý ho prostě jako nafoukli, aby byl pro ty počítače jakoby reálný a funkční. A na rozdíl od procesorů, který se používali dřív, tak tady je vlastně se jedná o plnohodnotný SoC, kdy vlastně součástí není samotný procesor jenom, ale taky grafický jádro a jádro pro zabezpečení, nějaký ten, ježiš, jak oni tomu nadávají. No je v tom prostě hromada dalších čipů, který z toho dělají ultimátní zařízení. Takže asi tak. Jirko, ty ses nevyjádřil. Co ty a Apple, nové Macy a procesory M1? Jsi mě vážně zeptal, že jsem se díval na Apple. Ne, mě je jasný, že ty ses nedíval, ale co na to říkáš, na tu skutečnost, že to tak je? No je to Apple, no, takže asi tak. Aha, spíš. Ok. Ale já si dělám srandu, ale jako co Apple, co se týká Apple, prostě jsem absolutně ale jako jediný z Apple, co mi jako dává smysl a jako rozumí, tak je iPad možná. A to je jako jediný, co bych si možná kdy někdy v budoucnu, když bych fakt nevěděl, do čeho utratit peníze, tak iPad. Jako. Ale jinak vůbec. To samý jako, já si spíš zajímám se spíš jako o ten posun v tom hardwareu, což spíš ta minulá konference byla, o těch nových procesorech, které jedou na ARM architektuře. Ale jinak, jako by si vydali zase nějaký další železo, který má být o něco rychlejší, tak to je pro mě absolutně jako nevýznamné. Ale ruční železo, ty další železo, pane bože, nezvěrat. další jako na světě, no. Je to opět jako každý rok a vlastně letos už asi po třetí nebo po čtvrtý další revoluční železo. Tak. A tohle vypadá revoluční, ale já jenom jestli můžu, Vojta by Bedle psal úplně skvělou věc, která mě napadla taky. Mm-hmm. Že určitě to je dostupná, protože potřebuji testy pro první generaci a že to určitě minimálně jednu generaci budou ladit. A mě napadlo úplně to samý, říkám. Včera to oznámili, já si koupím počítač, který je vlastně jako první běh týhletý konfigurace a co když mi to prostě za 3 měsíce začne smažit stehno nebo něco takového, jakože mi to na tom budu moc mít vajíčka a nebo to totálně nějak jako vybouchne, říkám, tak mám počkat, jako než budou oběti někdo jiný než já a... ale zase to no, bývá na druhou stranu docela fajn v těch výměných hardwareu a když se něco pokazí, tak se k tomu docela staví čelem, se mi zdá. Já mám ten Air, kde má tu tehdy novou Butterfly klávesnici, která úplně nefunguje ideálně. A teď jsem to zrovna měnil před pár týdnama a prostě jsem ho zanedl do servisu. Za pár dní jsem dostal úplně novou klávesnici, nic mi to nestálo. Čili autorizovaný servis, takže... Prostě když zjistili, že tam je problém, tak spustili nějaký Apple Keyboard program, že to kdekoliv nejblíž zanese, že oni to vymění a jde dál. Vy to slyšíš to, jo? Jo. Jinak když kouknu do chatu, tak co tu ještě máme? Hle, já vím, že máme jako v úvodní takový ty znělce, tam máme u Jirky napsáno hlavní stírač, ale myslím, že Áďa mu bude dost konkurovat v budoucích dílek. Hele, já jsem si toho všiml, no. Jsem rád, že to máme zvětšněli do videa, vám pěkně děkuji. Jinak Vojta ještě protýká, že není to evoluční železo, je to jen iPad v jiném těle. Souhlas. OK. Dobře, nebudeme to rozebírat. Hele, to by jsme mohli vyvolat ještě dohady, které nechceme. Myslím si, že bychom spíš mohli trošku se zamyslet a zafilosofovat si. Jsem mi zamotl jazyk. Hele, když už jsme teda v tom intelektuálním klubu, tak rozebereme trošku věc, kterou jsme řešili minulý díl, a to sice rozhodovací paralýza. To je takovou
Otázku mám možná na všechny asi. Věříte, že možnost volby pro každého je to nejlepší řešení? Jako, že má každý mít volební právo, anebo že má Apple vydat nový počítač a tam ti dát možnost konfigurace a ty budeš mít rozhodovací paralýzu, protože nevíš, jestli máš prodat ledvinu, anebo mít pomalý komp. To druhý mě zní líp, takže to. A to první by bylo takový ostrý téma, co? No, ale řekli jsme si, že politiku tu rozbírat nebudeme, protože jsem tu bohužel já. Ale ne, to je rozhodovací paralýze. Jak to vlastně řešíte vy, Šraky třeba? Jak řešíš, a teda doufám, že aspoň někdy to řešíš, takovou rozhodovací paralýzu, že prostě nevíš, jsi prostě deadlock a vůbec nevíš. Přemýšlím, no. Mně je blízký vize minimalismu, to znamená mít minimum věcí, mezi kterými se člověk rozhoduje ve všech oblastech svého života. Kde to zatím nevím, jak to udělám, je třeba zrovna s těma mojima tričkama, o kterých jsme se bavili. Já jsem hrdý na moji sbírku barevných triček s obrázkama a tam přesně u mě docela často nastává ta paralýza, když ráno otevřu tu skříň. Tak se snažím vybrat tričko, které kontextově se hodí k tomu, co jdu ten den dělat. Myslím, jako, že když někde jdu vystoupit, tak ať to sedí k tomu. Tak dneska zrovna to bylo jednoduché, protože byl tady to tričko, jako, které se hodí k této speciální příležitosti, ale na tu paralýzu narážím docela často. Docela závím takovým těm oblíbeným příkladům, že Barack Obama měl prostě 20 stejných obleků ve skříni, že jo, a prostě šáhl a vždycky vydal ten stejný a říká se to o Zuckerbergovi taky, že má prostě těch svých širých triček, prostě 50 a nic jiného. Tak já k tomu vlastně taky pomalu inklinuji, já mám některé oblíbené a ty si kupuju znova a znova. A to je vlastně moje cesta, jak bojovat tady s těma malýma paralýzama, no? Že se snažím co nejvíc tý věci odstraňovat, nebo třeba na stole si každý ráno uklidím kolem sebe, ať prostě nemám vůbec vzorném poli věci, které by mi mohly jako nutit k tomu se o něčem rozhodnout a všechno se takhle připravím před sebe, a čím pak těch rozhodnutí je. Takže moje řešení je minimalizovat počet rozhodnutí. No? Hej, ale tohle je dobrý, co? Jako, to se mi moc zrovna, když to říkáš k těm tričkám, tak jako já mám úplně stejný problém. Jo. Jako dneska jsem vytáhnu zrovna Android tričko, protože jsem se jako řekl, máš... OK, jako na 89% si jsem jistý, že si Šraky dneska vezme tričko s Androidem. Uspěl jsem, děkuji ti. Ty jsi šplhoun, Jirko, ty jsi šplhoun, čověče. Já jsem to fakt doufal, protože aspoň víš co, já tady celou dobu ty dvě hodiny připravuju ten joke, ty jo. Na to tričko. A on se nakonec vezme, tak dobrý, tak jsem nemarnil ty dvě hodiny, hele. Ale taky mám jako prostě x desítek triček, který mám strašně rád, který jsem prostě někde nabral na konferencích. A už dneska doma třeba nejsem jako moc zvyklý na sobě jako nosit obyčejný taky ty plain trička, ale ty reklamní trička, když to tak řeknu blbě. A doma jsou vždycky ze mě jako všichni totálně nadšený, jakože ježiši, co to zase máš na sobě. Mám tam velký logo Google, no, aby se nezbláznili. Ale jako třeba taky jako tady to by mi nenapadlo zrovna jako vyhnout se té paralýze a prostě si to koupit znova. Já jsem, když se bavíme o těch jako víceméně taková jako přenesená efektivita, nebo jak to říkala, jednou na konferenci jsem dostala naprosto úžasný tričko a k tomu i tašku takovou plátěnou a je to jedna z mých nejoblíbenějších tašek a triček, to tričko má skvělý materiál a bylo to úplně šedivý a podle mě to bylo od Shopify. Udělám reklamu, bylo to od Shopify. A nebylo tam nic, jako že používejte naše řešení, nebo jsme nejlepší a tak. Ale bylo tmavě šedivý, potom tam byl velký bílej čtverec a v tom byl černý nápis Get shit done. A to bylo celý. A je skvělý. Se mi moc líbí. A je fakt, že pokaždý, když mám na sobě, podívám se do zrcadla, tak si připadám hrozně jako namotivovaná ten den. Já vím, že je to úplně jako ptákovina, ale fakt se mi to líbí. No. Takový pěkný. Tady jinak trošku zabrousím do chatu, než se dostanou k Denimu a rozhodovací paralýze. Tak tady David Vávra, mimochodem, zdravíme Davida, se ptá, jak vlastně vznikla přezdívka Šraky a proč je tam měkké i, to by mě taky zajímalo. Jo, to mě taky psal a já jsem si myslela, že je to překlep a proto jsem to nenapsala. On to není překlep. On to není překlep, ono to tam je schválně.
A je to boží výhoda, protože to se tak samozřejmě nepíše, že jo? A tak kdekoliv se registruju, tak tam nikdy ještě ten login neexistuje. A když mi napíše, že už jsem někde zaregistrovaný, kde jsem zapomněl, tak zkusím tohle jako login a vždycky mi to tam funguje. Tak když teď už se používá jako login, spíš tohle e-mail, že jo? A ono to vzniklo popravdě ty dvě i už někdy na střední a tehdy jako vzdor proti českému pravopisu, který mi nikdy úplně nešel a já jsem vždycky jako trojku z diktátu. A tak jsem si říkal, jako, že než si vymýšlel, jestli tam bude Turin nebo Mickey, tak tam budu psát obě a od té doby to tak píšu a jsem za to vlastně rád. No. Úplně to nebyli. Tak vy mi říkáte, že tam nemůžu mít tam měkký, já vám ukážu, že tam nemůžu mít měkký, pokud. No, má tam obě. Je to čím tak. Víc, čím víc Iček, tím víc Adidas. Takže to tak trochu trapná historka ze střední školy, ale tady nám je dávě vytáhl. Je to strašně dobrá vychytávka. Děkujeme, že se o tuto trapnou historku s náma podělil. Já si myslím, že to je boží. Ale a možná, ne... možná to vzniklo kvůli rozhodovací paralýzy, protože jsem si nebyl schopen vybrat, které i bych si měl v přezdívce psát, tak jsem tam radši začal psát tobě, vidíš. Možná to je k tématu vlastně nakonec. To je úplně jinak. To je chytrý. Takovej oslý mustek, pecka, tyjo. Denny, tak co ty a rozhodovací paralýza? Hele, já mám takový den, že docela nedávno už jsme tady jednou řešili paralýzu rozhodovací. A já už jsem jednou zmiňoval, jako já rozhodovací paralýzou trpím ve chvíli, kdy mám prostě na výběr až moc věcí. No, typicky a přijdu do restaurace, chci si dát oběd, jo. A vím, že si chci dát nějaký, já nevím, typický český jídlo. Tak si otevřu to meníčko, a tam na mě vybavne 180 jídel. A vyber si. A dobře, když už si vybereš, tak máš k tomu 12 možných příloh. S čím si to nakombinuješ. A já potom v tom meníčku takhle listuju. Jo, listuju, listuju. Přijde ta servírka, tak co si dáte? Dejte mi ještě 5 minutek. Za 5 minut přijde. A... Tak už víte. Ještě chviličku, jo. A pak to vypadá, že já tam třeba jako 25 a 20 minut sedím, vrtám se v tom a vlastně furt nevím, co si dám. A víš, co je nejhorší, že když tady po té půl hodině, co si vybíráš, si to budeš objednat a potom ti ta servírka řekne, že to nemají a musí to začít na novo. To, je, to se mi stalo několikrát a to je fakt hrozný. Jako. No. Víš co, tak teď, Denny, uděláme ti radu do života. Až no. Budeš příště vybírat, tak vyber 2 jídla. Horší bude, když to druhý kamarád. Když jsme někde byli na večeři, tak on odvážně, když se přišla zeptat, co měli brát, tak řekl paní číšnici, překvapte mě. A nechal ten výběr na ní a to čekal, co mu přinese. A něco přinesla, ale nevím, čem ho překvapila nakonec, to už jsem nespomněl, to už jsem vytěsil. Ale nechceš to riskovat, to je takovej, prostě takový jako Luigi box s otazníkem na sobě. No. A když ho otevřeš, no. Tak je otázka. Pak je otázka, aby mi nepřinesla něco, co nejím, nebo nemůžu jíst, nebo tak. To, co by tě opravdu překvapilo. Tak no, počkej, Denny, tak to udělej takhle, hele, to uděláš úplně jednoduše. Řekneš jí, překvapte mi, ale nesmí tam být. Tohle. To abych si sebou nosil vytištěný papír toho, co tam nesmí být. Hele, ano, Eli? Hele, v Praze je úžasný bar. A je to taková trošku jako turist, není to turist, ale je to jako hodně pro turisty, že on je takový jedinečný. Přijdeš a nemají vůbec jako vchod viditelný, že přijdeš do takového tajného průchodu, před tebou jsou dveře, které jsou ale falešný. A na těch, nevím, jestli tam vůbec zvonek nebo něco, každopádně ty tam stojíš a oni tě vidějí někde na kameře či co. A otevře se před tebou stěna, taková ta cihlová stěna. A jdeš takhle po schodech dolů do takového sklepení, kde je krásný bar a vypadá to jak takový ten britský gentlemanský klub, že tam jsou takový ty obří ušerky a máš tam takovou tu těžkou vůni, že jo, a je to úplně úžasný. A nemají meníčko klasický, ale přinesou ti jako nápojový lístek a mají jako svoje unikátní drinky. Který, ale ty se nedočteš, co to je nebo co v tom je. Oni, ten lístek vypadá tak, že ty to otevřeš a tam jsou obrázky typu rošaršovýho testu. Rošarš se jmenoval? Takový ty obrázky, co v tom vidíš? A ty řekneš kaňku a má to být netopír nebo naopak, že jo? Jasně. No a přesně takhle, ty obrázky, ono dokonce v tom se dá nějak jako poznat trošku některé věci, ale každý je jiný a to jsou ty drinky a to vlastně ty si vybereš podle toho, který ten obrázek ti jako
nejsympatičtější, nebo prostě to, co k tobě nejvíc promlouvá. A musím říct, že ty drinky jsou skvělý a fakt se trefí. Ale předtím, než jako ti ho objednají, tak se tě ptají, jestli je něco, co nemáš rád, nebo co nemůžeš, a přizpůsobí to tomu. A je to tak dobrý. Je to fakt skvělý. Je to zážitek a ty drinky jsou super a nemusíš se rozhodovat. Naprosto chápu, až prostě někdy bude příležitost, musíš mě tam vzít, ukázat mi to, protože tohle zní jako úplně skvěle. A říkáš, že to je v Praze. Je to super. V Praze, říkáš, no. Jo. No, takže tak... další věcní zasedání typu Apple. Tak když je to v Praze, to fakt super. Když je to v Praze, tak to ty tam bydlíš, tak to mě tam někdy budeš moct vzít, až to bude. A mohli bychom to spojit s výletem na Pankrác, kde okay. Jaroslav... Ne. Na Pankrác, nedaleko Avastu, myslím, že to někde je. Jaroslav Rona tam totiž dneska instaloval novou 10-metrovou sochu. Jedná se o červenou žirafu se sprchou hlavicí místo hlavy. A teď mi řekněte. Co? Jakože je to socha žirafy. Já vám to ukážu, jak to vypadá, jo? Tady to teď můžete vidět, jo? No, teď to říkám, jo? Takhle to vypadá, jo? Tady to je, dámy a pánové, socha Jaroslava Róny, takhle ji tam instalovali, jo? Je špatně, sorry. My tady se lalo ovládání. Nicméně, viděli jste to, jak to vypadá. A teďko mi řekněte, co si o tom myslíte. Jako považujete a spíš jako chci se bavit o tom. Je to pro vás umění? Vnímali byste to jako umění nebo spíš jako nějakou recesi? No já jsem doufala, že to bude jako stříkat tu vodu, když jsi říkal, že to má sprchovou hlavici. Nikde jsem se nedočet, že by to stříkalo vodu, tam na tý, jak když to tam ještě jednou hodím, ona celá ta stránka je taková blbě interaktivní, takže... Ježiš, reklama pražská na drbna, jo, co tak... je pražská drbna pro boha. A to neřeš, to jsem musel dohledávat, ještě abych našel fotky takhle, takže to nějaký náhodný web. No. Ale tady je právě jsou takhle udělaný ty, to no, jako nevím, myslím si, že z toho asi voda stříkat nebude. Já mám jako... Mě to připomíná jiné věci. Hmm. A u toho bych skončila. Dobře, chápu. Barva moc pěkná, vejška tak taky moc pěkná. Ne, mně se líbí takovýhle věci, když jsou ve městech, když jsou takovýhle jako barevný nějaký umělecký instalace, pokud to není opravdu nějaká nesmyslná zvrhlost, který hodně dlouho nalézám odpověď, proč je to vlastně umění, ale jinak takováhle věc se mi líbí. Třeba brněnský orloj. to je úplně... To je dílo. Úžasná věc. To je dílo. Ale... Michale, co tobě? Jak se ti líbí žirafa? Je to dobrý, jako zpestření, takové to vytržení z té šedí toho města, že jo, když člověk chodí, zvlášť tady, když člověk chodí do práce každý den a pak najednou tam je červená věc, máš čas o čem přemýšlet asi. Nebo když odcházíš z 12 hodinové směny a najednou to tam stojí, tak přemýšlíš, co jste dělal v práci. Já se zeptám ještě trošku jinak k tomuhle tématu. Jaký jakoby, takový nejbizarnější nějaký umění jste měli možnost vidět? Já vím. No, povídej. Já vím a mám odpověď. To ne, ne brněnský orloj, prosím tě. Ho. Ne, není to brněnský podloj, ale, orloj. Ale podle mě to David Černý, jestli si pamatuju dobře, a ty jeho mimina, co byly na Žižkovském vysílači. Mm-hmm. A oni by nebyli divní sami o sobě, pokud by je potom nepostavili nějaký ty mimina na kampu a potom si neviděl, že mají zatlačený v obličej. A jak po nich turisti lezou, tak oni mají úplně zlatý prdele. No, jak jsou celý černý, jenom mají zlatý zadky prostě, jako je to divný. A pak se mi, ale moc se mi líbí, ještě znova na kampě, je taková socha, je to fontána, kde dole ta, co to je, jak se tomu říká, jako ten bazének, nebo když máš fontánu, tak ta nádržka, bazének, no, takový to dole, kde je ta voda prostě. Tak to je ve tvaru republiky a fontána, nebo odkud to stříká, tak to je chlapeček, který čůrá na tu republiku a to se mi moc líbí. Jo. A takhle se mu to hejbe. Jo. Tam se myslím do toho dali nějak poslat vzkaz, který on tam vyčůrá, ne? Do té republiky. Jo. Dáme.
OK. Tak jo, tak zajímavý. Jirko, máš pro nás ještě nějaký příspěvek do bizarního umění? A ještě mám jít. tak třeba. Já žádný příspěvek nemám. Nemůžeš. Můžu jo. Hele, tak vedle Stavovského divadla stojí socha, kterou udělala Anna Chromy a je to čistě jenom plášť, který je ve tvaru sedící osoby a je dutej a je to naprostej masterpiece a je to fakt skvělý. A potom má Anna Chromy úplně skvělý 4 sochy na Senovážném náměstí a jsou to hudebníci, kteří jsou jako v pohybu a všechno je to z kovu, já nevím, nebo co je to za kov, ale je to tak dokonale vypočítaný, prostě, že to je úplně takový roztančený a ty jsou tak skvělý a takže tak. Tím končím. Michale, měl bys taky nějaký příspěvek? Ale už netrufnu, takže... Ale netrufneš. Já asi taky netrufnu, trufovat nebudu, mám jeden příspěvek z Českých Budějovic, kde na Palackého třídě, což je vlastně hlavní taková silnice, která vede od nádraží až po náměstí Přemysla Otakara druhýho, tak zhruba ve 2/3 té cesty, tam kdysi dávno tam stávala taková kašna, fontánka. Oni ji potom odvezli a místo ní tam postavili sochy lidí, jakoby lidí v pohybu, jo? Kráčející prostě lidi. Jenže ono, když se na to potom zadíváš, tak ono tam je, já nevím, tak třeba 15 soch lidí. Ale když se na to podíváš potom jako trošku líp, tak zjistíš, že jsou tam tak maximálně 4 různý postavy, které se opakujou. No, takže někdo udělal 3 nebo 4 formy a vodlil z toho x soch, který tam takhle rozmístili. Takže ty tam vidíš jednoho chlapa 3x, tamhle ženskou s miminem 4x. A je přemýšlím, jestli je to kvůli umění nebo kvůli budžetu. No to jsem si říkal taky, jako nepřišel jsem na to, co zatím stojí, ale tak to působí taky dost bizarně, potom, jako když se na to podíváš. Já teď nevím, jak ono se to jakoby jmenuje, to sousoší, ale je to prostě dost divný. Hele, ještě se mi v tomhle tom líbilo hrozně, v Bratislavě je socha týpka, co leze z kanálu. Jakože je úplně na zemi, máš kanál, to má na zvednutý víko a je to taky takový slavný, to se mi moc líbí. Jo, to je pěkný zrovna, no. No je fakt, že některé takové bizarnosti jsou fakt pěkný a zajímavý a některé jsou takový jako divný. OK, tolik k intelektuálnímu klubu a půjdeme na něco lehčího. Tak, a bylo to modrý, tak předáváme slovo modrému moderátorovi. Děkuji. Počkej, proč zase já? A to nevadí. Ve spoustě měst se nám začaly objevovat nejrůznější další Alzaboxy, teď někde otevřeli dokonce, myslím, i novou pobočku. Mallboxy, nějaký Zboxy nebo takové věci. Co říkáte na to, že by všechny takové boxy měly jako v monopolu jedna společnost? Řekněme třeba právě Balíkobot a mohli by na nich zavážet všichni nasmluvaní obchodníci. Dávalo by vám to smysl? Za mě rozhodně. A to nemyslím tak, že by to musel být jako monopol, ale dává mi smysl to, že by ty do těch jednotlivých boxů mohl zavážet v podstatě kterýkoliv nasmluvaný, napartnerovaný e-shop. To znamená, že by každý e-shop měl nějaký jako svůj typ boxu, ale byly by v vozovkách jako standardizovaný a mohl by do nich jakoby vložit kdokoliv, kdo má smlouvu třeba o tom, že za využívání boxu se zaplatí 10 korun nebo tak. Hele, já si myslím, že ono by to šlo třeba řešit i takovou způsobem, jako různý kurýrní služby mají nasmluvaný parcel shopy, že jo. Tak kdyby ty kurýrní služby prostě měly nasmluvaný prostě, že do těch boxů mají přístup, když tě nezastihnou doma, tak ti to šoupnou do boxu. Uh-huh. Co ty šraky, co si o to myslíš? Já myslím, že už takové pokusy nějaké byly, ne? Nějaké startupy, které to zkoušely právě dělat takové, ale ještě se to asi neujalo, pak se rozjeli teďka všichni každý zvlášť. A je pravda, že ten směr, jakože bude pak na každém rohu jako 10 tady velkých skříní jako s různýma logama, to asi není ideální. No. Na druhou stranu třeba přijde rychleji ta doba, kdy to budou drony vozit přímo na balkón, že jo, nebo před barák, tak to ještě lepší řešení za mě, než chodit do boxu.
Zmiňujeme to hlavně kvůli tomu, že právě na Čekranče vyšel článek, že v Česku budou příští rok tisíce videjních boxů a právě balíkobot se v tom na tom nejvíce angažuje. Co ty, Eli, co si o tom myslíš? A jej, tady někdo byl dost. Chce to refreshnout, no, je mi líto. Nedá se nic dělat. To se Elišce občas stává zlobí USBčko, no. Babina. Ale pořád nejsi slyšet. Tak vážně? Jo, už jo, dobrý. Už jo. Dobře. Jsem trošku zvýšila hlas a už tady. Ty jsi říkal balíkobox nebo balíkomat, nebo co jsi to říkal s tím balíkem? Balíkobox. A to je ten, ten neexistující, jo? Ne, balíkobot existuje. Já jsem, když jsem dělal ještě Eforestu, tak balíkobot. Jsme dělali integraci. Oni vlastně mají perfektní nápad, ale interně bych řekl, že je špatně provedený. A to sice, že oni dokážou vlastně, oni mají vlastně různý jakoby partnery, DPDčka, taky ty různý prostě společnosti. A víte co, když máte e-shop, tak je obrovsky pro vás složitý udržovat prostě přístupy do tady té konzole, kterou má jeden dopravce, druhý dopravce, třetí dopravce. A do každého musíte nějak zadávat různý jakoby ty balíky, když máte připravený. Pokud možno, když máte udělaný jakoby nějaký rozhraní mezi e-shopem a vámi. A to je právě jako složitý, ale ten balíkobot umožňuje jakoby, že si uděláte smlouvy v tom jednom rozhraní a v tom jednom rozhraní dáváte balíčky do všech těch různých těch zásilkových služeb. Je to luxusní nápad. Ta API, to je prasárna, s proměnutím. A teď už to můžu dovolit říct. ale fakt zajímavý nápad s tím, že oni by vlastně ty výdejní boxy nějakým způsobem jako streamlinuli, jo? Že by to bylo prostě všechno od jedné společnosti, dejme tomu. Ale jako nápad toho, že by prostě jedna společnost, nebo že by ty společnosti mohly využívat prostě jakýkoliv box partnera, tak by to bylo fajn. Myslím si, že svým způsobem na tom funguje i teď MOL možná, že má taky nějaký partnera takovýho, teď nevím. To nevím. Já vím, že MOL má svoje MOL boxy. Každopádně právě v boxu našeho chatu přistál odkaz na rychlo vybíračku, jenom podotýkám. Takže otevřete si svůj balíček, drazí diváci, a pište svoje vybírací tipy tady pro Michala. A vracím slovo Jirkovi, pokud ještě má co dodat. Chci se ještě bavit o balíkách? Ne, prosím, ne. Tak dobře, jestli ne Jirka ani Eliška. Michale, máš tomu co říct ještě? Nebo to? Balíku? No? Balík nám všem bude. Balíky přece způsobují pak nakonec tu paralýzu rozhodovací, že jo? Dobře, takže nebudeme se tu rozhodovat o tom, možná, jestli budeme se ano? Já mám možná takovou jako suvku. Jak nejbizarněji jste obdrželi balíček? Michale. Ne, Denis se hlásí, já dám zatím slovo Denimu a promyslím si to. Okay. Mně se to stalo zrovna nedávno, je to asi tak 2 týdny zpátky. Odešla nám tady pračka a tak jsme objednávali novou pračku. Přišel mi od prodejce e-mail, bude vám pračku doručovat tahle kurýrní služba v rozmezí mezi 9. a 18. hodinou. Tak si říkám, no fajn, to je přesný údaj. Tak jo, tak budu celý den dřepět doma a čekat, až přijedou. No a v 7 ráno zvoní telefon, zbudí mě a ho zvednu, říkám prosím. A dobrý den, vezu vám pračku. Říkám, co? A víte, že mi máte i odvést starou, tu rozbitou? A on říká, jo, odvezu. Říkám, fajn, tak mi dejte 5 minut na to, abych se oblík, a dalších 15 na to, abych ji dostal ven, jo? Jo, já zatím připravím tu novou. Jo, počkej, to jsme řešili, jak tam na tom seděla René, ne? Ne, jak jsme si představili, že na tom sedí René. Protože by nemohla táhat pračku. Takže je jsme... to ono? Že je to ono? Takže jsme s René vzali starou pračku, vytáhli jsme ji ven a říkám tomu chlapíkovi, tomu kurýrovi, říkám, prosím vás, dneska jste nějaký rychlý, ne? On říká, v pohodě, my už dneska rozvážíme od 3. Jako od 3 ráno? Fakt bych chtěl být zákazník, kterýmu ve 4 ty vole zavolá, pojď si pro pračku. To k nám by se asi ani nedovolal. No. Dobrý, jo. Jako, to je dobře, no. Šraky víš už?
jako tak už toho historku nemám, že bych stál v 7 kvůli balíku, ale několikrát jsem stál, že jsem ty kuriéry naháněl tady po Praze, že jako samozřejmě pošlou část, pak to přiváží někdy jindy. A už několikrát jsem měl jako bojovku, že jsem si s ním několikrát volal, mu dával pozici a jak se postupně posunula, tak já jsem se snažil iterativně přiblížit, až nakonec jsem ho dohnal. Už jsem to dvakrát povedlo, takže jde to, ale nedoporučuju to. Iterativně přiblížit ke kurýrovi, tak to je dokonalý. Hele, já mám několikrát zkušenost s tím, že jsem naháněl kurýra takhle po městě. Jednou to bylo dokonce, když jsme dělali jsme IO Extended a byl už ten den té konference a my jsme čekali na svek od Google, no a měli mi ho ten den doručovat, viď? A teď tak já čekám, nikde nikdo a odcházím už pomaličku na venue s tím, že teda hold balík nebude, no tak hold budeme bez svegu a koukám, ve schránce mám lístek, že mě nezastihli. Říkám, to jsou parchanti, já jsem celý den doma, nikdo se zvonku nedotknul. Tak jsem hodem skočil do auta, jel jsem na depo, říkám, hele, balík, tady ten, kde je? A paní mi řekla, no to má u sebe ještě rozvoz. Říkám, fajn, dejte mi na ně číslo, já si to vyzvednu. On mi tvrdil, že na mě zvonil. Já mu říkám, no to jste teda nezvonil, zvonek mám funkční a jsem celý den doma. A on, jo, já už vím, vy tam nemáte jméno na zvonku. Říkám, hele, co to zkoušíte? Říkám, já tam jméno mám. No, tak mi dal mi balík a normálně jsem ho poslal někam a to už tady nebudu rozebírat kam, ale i tak. K jinému zákazníkovi chci říct, k jinému zákazníkovi. Ne, jak řekl Michal správně, hele, poslal jsem ho do depa, tak. Šraky, jak by si zaimplementoval Happiness at Work v České poště, to by mě zajímalo. Ty by to potřebovali jak sůl. To by byl asi projekt na deal než na jeden workshop. ale nakonec by to podle mě šlo, no tam je blbý u tady těch státních organizací jako ta nemožnost, že to je ty zkostnatělé struktury, které neumožňují lidem, aby tam prostě byli lidma, no, že tam prostě je to stavěné takový ten typ firmy, jak vždycky říkali kluci v Edneteře, že snaží stavět firmu pro těch 98% lidí, kteří jsou féroví a jsou fajn, ale se s ním víc, protože ti ostatní prostě dřív nebo později odpadnou. Pošta je, myslím, přesně naopak, no, tam jako lidi jsou svázaní tolika pravidlama nebo všechny postavit podobné instituce, že je docela těžké být tam za člověka a moc dělat něco, kde vidíš a kde máš možnost cítit, že děláš něco smysluplného. Přitom jako na poště by to šlo, že ti lidi dělají užitečnou práci, kterou ostatní potřebujou. No, no. Ale bohužel ten disconnect tam je takový, že ti místo toho nabídnou, že jo, 4 stírací losy a ještě nějaké upsely a oni prostě musí ty paní, je mi jich líto, jako když mi to nabízejí, ale prostě jinak nemůžou. Hele, já jsem dobrá duše a pokaždý, když jdu na poštu, tak si koupím kus toho štěstí za 50 korun. Vidíš, to vlastně tam to štěstí mají v těch losech. No, jakože tam nechodím každý týden, takže to není takový, že bych jako se z mě stal závislák na stíracích losech. Ale to, že když už tam jdu, tak mám z toho takový dobrý pocit, že aniž by mi to nabídli, že si řeknu, tak mi dejte jeden losíček, možná budu mít štěstí a budu ten rentier do konce života. Tvůj Google asistent nám tady píše, že Česká pošta mu stačí. Jsou docela i dost skladní, doslova dokážu do auta namáčknout dvakrát tolik balíků než konkurenti. Ty dokážu namáčknout objemově dvakrát tolik balíků, než nakolik je designovaná ta dodávka. Tak, aby jsme nezdržovali, když Eliška nakousla to štěstíčko za 50 korun, tak... tak když to štěstíčko máte a máte k tomu ještě dobrodružního ducha, tak se občas můžete stát svědky toho, jak taková krajta sežere nějaký zvíře, který je mnohem větší než ona sama, že jo? To se občas stává. Určitě jste to viděli v nějakých dokumentech a nějaký cestovatel, Michale, možná ty, jste to mohli vidět na vlastní oči? Ne? No dobře, ale co když vidíte krávu, která žere krajtu? Ta? Nejsou to bíložravci? A, no, jako jsou, no. Ale tohle se opravdu stalo. A stalo se to v Austrálii. Takový konkrétně... úplně random fakt tohle. jo, doslova. Mě to, když jsem to četl, tak mě to strašně pobavilo. Takže jsem si říkal, že se o to s váma musím podělit. A tohle se povedlo v Austrálii a jednomu člověku.
který jel prostě okolo severním teritoriem a viděl krávu, která žere krajtu. Dokonce se mu povedlo ji vyfotit, takže tady máte k vidění fotku a ne jednu. Je to, konkrétně se jedná o krajtu hnědohlavou a tak takový fun fact, že prostě bíložravá kráva si ráda může smlsnout hravě na takovým hadíkovi, jako je... Hele, Austrálie, tyjo, to je jediný místo, kde i ty bíložravý krávy žerou maso. Tam tě prostě chce zabít úplně všechno. Tady Áďa mi píše, že z vlastní zkušenosti v chatu, tady píše, že z vlastní zkušenosti ví, že kráva sežere vše. Vzhledem k tomu, že to, má, že to studuje, tak i věřím. Takže to asi není bíložravec, no? Máme to potvrzený. Takže to tě jenom taková rychlá vsuvka. A... Já bych ještě... ráda Vojtovi... No. Já se rychle zeptám. Ona se o to postará, Bara. Jo, perfekt. Jo, Baro, on už to... Dostane, hele. Co nečekal, že napíšu. Okay, nevadí. Já bych zeptal vás všech, jaký nejpodivnější zvířat jste kdy viděli. Nebo nejzajímavější spíš možná. Eli. Hele, když jsme byli v Africe, tak se mi strašně líbila taková, já jsem do té doby nevěděla, co to je, byla taková obří antilopa, taková majestátní, něco jako mezi jaskou, takový hybrid mezi jaskou antilopou a naším jelenem, ale měla takhle krásně zatočený rohy nahoru. A jmenuje se to... červená a místo hlavy měla sprchový... Ne, to je jiná. No, něco takového. Ne, ale právě, že to bylo kudu. A oni byli jako docela hojný a mě se strašně líbili. A pak jsme si z nich dali jerky a steak a byli moc dobrý. Takže jenom těm bíložravcům. jo, ale... Jo, Filip, ale to není asi nejdivnější jako zvíře, nevím, teď si nespomenu na nejdivnější zvíře. Když ty si Eli zmiňovala to divné zvíře, tak Filip se podělil o to své divné zvíře a to je hladový Denny. Ha, já jenom tady ukážu, jak vypadá kudu. No, oh. Že... Moc dobrý to je, moc dobrý zvířátko. Dobrý, jakým slova smysl, jakože bylo mňamy nebo? Ve všech asi ne. Mňam. Nam, nam, nam. Asi tak. Já mám taky své oblíbené divné zvířátko. A tohle není moje oblíbený, jenom že mi chutnalo, to je celý. To chápu, v pohodě. Mým oblíbeným zvířátkem je Latimerie podivná. Oblíbeným podivným zvířátkem. To je takováhle velmi zvláštní ryba. Skutku podivná. Paryba, no, takže asi tak. Tak kdyby to kreslilo pětiletý dítě, tu rybu. Co ty šraky? Jo. Takové ty v Austrálii, tam je pár podivných zvířat, které si jinde nevidí. Třeba když jsme jeli v Tasmánii v rámci té naší cesty, tak jsme viděli tasmánské čerty, ale teda jenom v zajetí. Fakt? Výročně jsme neviděli. No, ty jsou strašně roztomilí. To jsou, no. Takový ale... rostomle vzteklý. OK. Nebo takopisky, myslím, že je docela... Takopisky je boží. Ten je skvělej. To bych chtěl vidět v reálu. Já si vždycky, když slyším takopisky, já si vzpomenu na své... Pardon, teď, že to tak blbě řeknu, mládí. A vzpomenu si na ptakopiska Perryho. Pohádka. Jo, můžeme odpojit Jirku? Můžeme odpojit Jirku, prosím? Já bych prosila odstranit Jirku, já už se s ním nechci kamarádit. Tak Filip nám tady ještě poslal, pokud máte rádi zvířata a lingvistický humor, tak tohle je jeden z mých velmi oblíbených forků. Tak já ho tady dám, aby to bylo vidět, tak ho dám takhle na full screen. Jestli to zvládnete přečíst. Tatínek natírá okapy. Okapy jsou strašně pěkný, to jsou tak pěkný zvířata. Máš tam zase hrubku. Jo, aha, já jsem to nedočetla. Jo, sorry. Jo, aha, tak to je joke na to zvíře. Ano.
Jo, no. A ty jsou hrozně pěkný. A teda je fakt, že znám jenom kvůli Zoo Tycoonu. To je celý. Jsou strašně těžký rozmnožovat, jako. No, to věřím. Hele, ať to nezdržujeme dneska. Eliško, jak to vypadá s rychlou vybíračkou? Máme tam něco? Musím scrollovat, takže jo. Takže jo. Tak jdeme na rychlou vybíračku. Tak. Tak, Šraky, doufám, že jsi nervózní, protože mám taky dojem, že jsme ti vlastně vůbec nevysvětlili, že to tady bude. Já jsem to Michal. Já jsem znervozněl a teď to přišlo teda. Hele, tak, rychlo vybíračka, to je to, co se ti ptá tady naše obecenstvo a klub přátel Lifetalku. A jsou to otázky na tebe a je to jako buď a nebo a můžeš si vybrat. Ne, nemůžeš. Ty si musíš vybrat buď to, co je pro tebe menší zlo, nebo to, co je ti víc jako bližší, přívětivější a tak. Jsi ready? Je to hrozně jednoduchý. Hele, obecenstvo Lifetalku, to si musíme nechat zapatentovat, to je dobrý. Hele, takže já začnu od spoda pěkně. Výtah nebo schody? Schody. Kolo nebo motorka? Kolo, motorku vůbec nemá. Být pirát nebo loupežník? Pirát. Bramborák nebo topinka? Topinka, jednoznačně. Ptakopisk nebo bobr? Ptakopisk pery, to teda neznám, ale už mě sympatické podáme. Tak, psát ručně nebo na psacím stroji? Ručně, pušku, tyjo, do moleskinu. Šrek nebo žába? Šrek, to je blíž mojemu nicknameu a myslím, že proto to tam je. Asi jo. E-chipels nebo absolutka? záleží s čím, tyjo. Ale asi e-chipels. Já si musím vygooglit, co je e-chipels a předpokládám, že se to nepíše e-chipels. Jo, je to úplně správně, to všim. Říkáš to správně. No tady je to zvíš napsaný foneticky. Mají i, ču, i, p, l, s. Kniha nebo čtečka? Čtečka. Kniha ve čtečce. Vyhrát ve sportce 100 milionů nebo 100 miliard? To je nějaký chyták. Jo. Podle miliard? Toho, co se musí víc zdanit, že jo? Být Batmanem nebo Spidermanem? Já tady ty postavy moc neznám. Batman? Batman má kápy a Spiderman má trenky navrch, takže... A Batman má takový správný chraplák, toho mám rád. I'm Batman. Sako nebo svetr? Svetr, ježiš, to se ptá někdo ze snem, že? Jo, jo. Bára Gramrnaci se ptá, to se mi líbí, když se lidi podepisujou, jestli Y nebo měkké I. To si mám vybrat, jo? Tak... Jo, máš si vybrat Y nebo měkký I. A je to povinné si vybrat vždycky, jo? To je, tyjo, životní dilema. Tak třeba dlouhé tvrdé. Tak tvrdý nebo měkký? Chceš to tvrdý nebo měkký? Dlouhé tvrdé. Dlouhé tvrdé, dobře. Pohádka animovaná nebo hraná? Jsi animovaná, ty já obecně nemám rád pohádky. Být sežrán lvem nebo být sežrán mravenci? Asi lvem, to. Procestovat svět pouze po zemi nebo moři, nebo do práce každý den létat? Asi po zemi moři, to bude asi ekologičtější, ty jo. Dron nebo RC letadílko? Dron. Domů chceš pumu nebo lva? Pumu, protože lev už mě žral by. Tady je taková, jako, nevím, jestli to kameňák, ale někdo ti dá na výběr Apple nebo jablko. Jablko. Flash nebo Crash? Co, to jsou seriály?
Nebo co to je? Ano. Tak ano, že u Flash nebo Crash a odpověď je ano? Okay. Ale skoro si ji přijala. Odteď žít nudný život nebo se znova narodit se všemi vzpomínkami? To je hustý. Znova narodit asi. Ostrý. A mít ze strejdu Arnolda Schwarzeneggera nebo Sylvestra Stalloneho? Asi Arnolda, to já jsem čel tu jeho knížku, no, dobrý husťák, když takový trošku divný týpek, no. A tím končíme naši rychlou vybíračku. Poslední bonus odpověděla. Prošel jsi, myslím, že ano. Mně se líbilo, co to bylo, Flash nebo Crash, ano. No? To bylo moc pěkný. Sorry, já jsem ve chvíli, kdy jsem to mačkal, tak jsem netušil, že Eliška ještě bude mluvit. Já mluvím vždycky. Ano, já vím, promiň. Nicméně. Nicméně, dámy a pánové, a měli naším hostem byl Michal Schreier. Michale, díky, že jsi přijal naše pozvání, že jsi tady s náma něco málo přes hodinku povídal. Po 10 letech na GOOG TV, na den přesně po 10 letech, protože to video, které jsme na začátku pouštili, první video GOOG TV bylo natočeno 11.11.2010 a dnes máme 11.11.2020, takže na den přesně. Takže Michale, ještě jednou. To je ostrý. Díky a určitě spoustě z našich diváků si tady povídal zajímavé věci, stejně jako nám. A tak. Já vám všem hodím do kalendáře event na 11.11.2030. Výborně. Abychom na to nezapomněli. Pozveme si Michala znovu. Myslíte, že budeme mít stejný tričko? Co, obsadíme se? Musím ho odložit zpátky. Vsadíme se, o co? Bo nějaký tričko? No, kdy to závisí na člověku, který se sází, jsou podle mě věci, které bych se měl vyhýbat v budoucnu, protože v minulosti to nikdy nedopadalo dobře. Ale nicméně, já bych chtěl všechny přivítat a pozvat. Přivítat, děkujeme. Já už mám ten já jsem přehnal tu konzistenci činu a toniku, no, takže to je na prd. Ale nicméně, rád bych vás teda pozval za 14 dní, zase na live talk, protože budeme mít dalšího hosta a tím hostem můžu ho prásknout. Nebo pardon, můžu ji prásknout. Tak to bude Bára Drbohlavová. Takže na ní se určitě budeme moc těšit. Každopádně, Michale, ještě jednou díky. Vy ostatní děkujeme za to, že jste tu s námi dneska byli, že jste se tu s námi dneska bavili. Ano, jak správně tvůj Google asistent říká, slavnostní 20. díl je u konce. Nezoufejte, 21. už se blíží za 14 dní od teď. A samozřejmě zapomeňte nás sledovat na Facebooku, YouTube, Twitteru, Instagramu a všude možně, kde se GOOG.cz nachází. Nezapomeňte také, až ta korona odpadne, zavítat na nějakou naší akci. Díky moc za sledování a díky moc všem, co jste tady a mějte se. Ahoj. Ahoj. Čau, čau. Je. Kde jsou ty titulky? Ne, to nejsou. To nejsou titulky. Kde jsou, jo?